Dobrý den, vítejte na YouTube, Robera Petr Šachina, pojďme na Eškáš Pekukus a pojďme na výzvy. Tak, pojďme na to. No a co se nám tu objevilo? 2:14, wow, tak to je dlouhé tempo. Tak, já bych dal další tempo určitě, ale zase nějaké trošku půl, nebo ne, to je čtvrtina, plus 4, to je zajímavé tempo, tak zkusíme to. Taková kuriozita, já teda udělám první tak, abych vůbec stihl. Ještě rychle druhý tah. Ono, ten bonus plus 4 v sekundě je docela hodně, takže během pár tahů už vznikne nějaká pozice, kde budeme mít dost času. Tak, střelec F5, samozřejmě chci zahrát E6, ale bacha, mě tady visí dáma, takže tou dámou nejdřív půjdu na B6. Napadám bod B2. Případně půjdu dáma A6, protože do koncovky samozřejmě rád půjdu v této pozici. Proč rád? Protože ten střelec na C8 tam není. Dáma bere B2, věž B1, to asi nemám zapotřebí. Dobrá, já půjdu E6, jednoduše dáma A6, tam mám stále dispozici. Dobře, zahraju teď dáma A6, protože tím mi napadám ten bod A2 a mám tak pak myšlenku zahrát střelec B4, že bude vyset toto a toto. Dobrá, dámy vyměníme. No a mám celkem dobrou koncovku. On má lepší vývin, ale tady to nevadí. Tady to vůbec nevadí. E4 může být, E4 vypadá rozumně. Tak půjdu jít F6, nevadí mi braní na F6, určitě ne, protože tím já budu mít G-sloupec, budu mít pod kontrolou pole E5. Jinak řečeno, budu stát velice dobře v té koncovce. Tak, on zahrál sem, dobrá, toho koně můžeme sebrat, proč ne? A já půjdu střelec D6, tady ten střelec stojí aktivně, možná může zkusit D5, ale to všechno je OK. Tak, teďka kuň bere D7, to chci, protože král bere D7. Ale já jsem tady uviděl, že tu je taktika, já to můžu dobrá zahrát zde C5. Já jsem si toho všiml, že napadám takhle obě věže. D8 mám slabé, ale samozřejmě důležité je, že to je kryté tou věží na A8. Tak to si seberu, jasně, tak visí, tak uhnu, že jo, a nebo uhnu, no, neuhnu, jdu kupředu, ale pokryju si to. No a stojím na výhru, to je úplně, ale úplně jasně vyhraná pozice. Tak můžu C5, na D4 půjdu. No takhle, věž co 8 půjdu, to je určitě podle mě rozumný tah. A pokud půjde tak a teď už půjdu král D7. Takovým způsobem, on jde F5. Tak tato věžka mi nehraje, tak půjdeme H5, jo? Je to z toho důvodu, protože chci tu věžku rozehrát. Když si to sebere, tak to seberu králem. Král na E6 bude stát výborně. Myslím si, že to je naprosto vyhraná pozice. Tak samozřejmě rozehráváme tuto věž, šach lidi až dobře hráš. Svatý pravý satanáš, ale je tu myšlenka prostě postavit tu věžku někde na druhou řadu a tou druhou věží nad mat na H1. Tak co on hrál? On hrál A3, dobře, tak půjdeme věž G2. Tak a teďka touto druhou věží půjdeme, teď hrozím šach a věž H2, tak to uděláme. No a teďka vidíte, že ztrácí toho střelce na D2. To už prostě nemá jak zabránit, samozřejmě stojí úplně na prohru, tak a vzdal se. No, to byla taková rozcvička, pojďme dále, pojďme teda zase hrát. A 3 plus 4, to je zajímavé tempo, 3 plus 4 může být, to se mi líbí to tempo, tak budu teďka hrát jakoby pomalu, nebo ne jako úplně, ale samozřejmě ty 4 sekundy, vteřiny za tah, to je docela hodně. Tak, soupeř mi hraje G3, hraje to, co hraju i já, tak jste zajímavé hrát proti vlastní zbraní, dobře, tak já půjdu C5. A teď ještě jakoby přesně nevím, co půjdu, dobře, já půjdu tak trošku provokativně B6, jo, vidíte sami, ale já vždycky na nějaký tah tím koněm mám D5 a chci fiančetovat toho střelce na B7, otázka, co s tím druhým střelcem, tak tady musím D5, jo, jinak by mi samozřejmě sebral tu věž a bylo by to úplně špatně. Jestli můžu mít problém s tím pěšcem na D5, teoreticky ano, po nějakém C4 budu muset tady být trošku opatrný, protože tam může být i dáma A4 šach. Dobrá, já si myslím, že E6 je celkem jasný, tak tím si kryju toho pěšce na D5. Chci vyvinout toho střelce možná na E7 nebo D6, nevím přesně, udělat rošádu. Jestli mi dá šach dámou na A4, úplně v nejhorším bych mohl představit střelce, protože pokud bere D7, dáma bere D7. Dáma bere D7, by to mělo být dobré. Tak já to seberu pěšcem, určitě pěšcem. Proč pěšcem?
Tím jezdcem se mi to nechtělo pro nějaké napadání. Tak, toho jezdce, dobré, on to hraje pozičně, hraje to zajímavě, jako D4 není špatný tah. A já chci rychle udělat rošádu, dobře, já půjdu střelec E7. Na D6 se mi moc nechtělo, protože ten pešec by mohl být pod palbou, udělám určitě rošádu, to je samozřejmě velký úspěch, že mám rošádu. A chci nahrát střelec B7, pokryt si toho pěšce na D5. Jestli ho kryt z pole E6, spíše bych toho kryl z pole B7, ale uvidí se ještě. Jo. Je to takové, že na E6 ten střelec podle mě moc dobře nestojí. Tak, teď máme takzvané visící pěšce, on půjde kůň C3 a bude na ty visící pěšce útočit. Je ale pravda, že pak na G5, no, to jsem asi nezahrál justně nějak dobře. Po G5 budu mít trošku problém s těma pěšcama, nebo trošku velký problém. Já budu muset asi kuň BD7 a po kuň D7, dáma D7, SF6, SF6, braní na D5, visí na B2, ale... No, on teda zahrál takhle. Dobrá, podle mě teda mohl jednoduše zahrát střelec G5. Tak, pojďme teďka přemýšlet, co on hrozí. Je tu nepříjemný tak kuň A5, ale pozor, chce i kuň E3 a toho pěšce na D5 hodněkrát napadnout. Já bych si měl asi pokryt toho střelce, abych po kuň E3 mohl zahrát D4. Odkud ho ale pokryt? Pokud ho pokryju z C8, z C7, tak mě visí na D5. Jestli ho pokryju z D7, tak to nehrozím vzít, protože po měně dám visí ten střelec. Je to trošku problém teďka. A nevím, jak ho řešit. Nevím, jak ho řešit teďka. Dobrá, ale je pravda, že on nehrozí, jako kuň E3 má hrozbu, anebo SG5 je taky jako nepříjemný tah. A pak zahrát kuň E3 a tlačit mi na toho pěšce D5. Jakože mám rád takový tah teďka, to je takové umilé, ale jako chápete, ten tah je ideál, že prostě já to hrozím vzít a když půjde kuň E3, tak mu prostě zahraju D4, no to jako hrát to nechci, jo, to je tah, který je takový strašně divný, ale je konkrétní, no prostě jinak on měl hrozbu zahrát střelec G5, s tím, že to hrozí vzít a sebrat a případně pak zahrát kuň E3 a ten pěšec na D5 by prostě padnul, bohužel. Může se vrátit tím koněm na E5. Stalo se, no dobře, já půjdu sem. A uvidíme, jestli bude opakovat tahy. Jestli bude opakovat tahy, tak upřímně řečeno jsem asi v pozici, kde bych měl souhlasit s opakováním tahu, ale pardon, já zkusím něco najít. On zahrál dáma B3, to zahrál nepříjemný tah. Napadl pěšce na D5 a napadl, nebo napadá, a ten střelec B7 je pod úderem. Tak dáma B3 je dost nepříjemný tah, upřímně řečeno. Ale může vzít teďka, jo, bohužel může vzít, to se teda vůbec nepovedlo, budu mít pěšce méně. Jako borec LM 2087 mi tady dává teďka těžkou strategickou shodu, to docela hledím. To nebývá zvykem, jako může vzít na D5. Dokonce on má to elo jenom 1467. Tak já mám takové podezření, jako že toto hraje někdo asi se strojem, protože jako jestli tady má elo 1467 a vidíte bez otazníku rapid hodnocení a teďka mě tady úplně, no jo, on dal dámu, no tak OK. Ne, kamaráde, já nechci vrácení tahu, teď budu tvrdej. Protože mě ten borec prostě nekompromisně přehrával. Jako chápete mě, jo, toto je, jako hrá to fakt velice silně tu partii, jo. Jako bacha, já jsem ještě nevyhrál teďka na kuň A6, je tam i vidle na D7, no, vzdal se, ale nevím, zvláštní soupeř. Jako protože jestli má elo 1467 na rapid, samozřejmě toto není tak velký rozdíl mezi tímto elem a tímto elem, tak něco tady není v pořádku, jo, protože tady mě úplně přehrával v té partii. Dobrá, pojďme dále, pojďme hrát 3 plus 2. Jo, pojďme, je to hodnocené, to nevadí vůbec, v pořádku. A dáme starou dobrou Francii, dáme E6, D5, jinak tam ten borec, jak mě chytl za ty centrální pěšce. A ještě je zajímavé, že to hrál jako tak nekompromisně na výhru. A to už je jedno. Tak, já teďka zvolím dáma D7 a budu hrát takový ten starý systém s tím B6 a možná zvolím královskou indickou jakoby doprava. Jo, že budu hrát B6, kuň C6, B7 a velkou rošádu. Tady je systém A3, dá se hrát dáma G4, tady je toho víc. To jsou ale dva takové základní tahy, A3 a dáma G4. A černý má B6, střelec A6. Tak, OK, tady se uhýbá na F8.
Jako vypadá to hodně zvláštně, jako hlediska zahájení tím střelcem jít sem a sem, ale to se tak prostě hraje. Dobře, půjdeme B6. Tady střelec A6 je taky možnost, ale já to budu spíše hrát na to kuň C6, střelec B7 a velkou rošádu tady tento systém zvolím. Ono je jako zajímavý, podle mě se to dá hrát, no on zahrál střelec sem, no teďka kuň C6. Jako normálně bych to šel, teď se mi to tak úplně nechce, teď dá teda zahraju C6, no trošku změním výhybku a teďka teda toho střelce dáme na tu diagonálu. Chtěl jsem to hrát jinak, ale prostě on to zahrál takovým způsobem, tak já se takzvaně přizpůsobím. Tak B5, C5 je možnost, já nejdříve vyvinu toho jezdce, můžu hrát na F5 nebo na G6, obě možnosti vypadají OK, dokonce toho střelce můžu přesunout na tu dlouhou diagonálu. To se mi líbí, ten střelec bude tady někde, vlastně my se dostaneme do nějaké pozice jakoby karokanu, jako jakoby v úvodovkách, jo, toho přetahovaného. Samozřejmě to je takový mix mezi Francií a karokanem. Tak, on zahrál teda jezdec H3, dobře, já dám H6, víte proč? Aby ten kůň nešel na G5 a případně, aby tady ten střelec mohl jít na H7. Dobrá, on mi ho napadl, dobře, tak já nevím, jestli tu dámu mám napadat. Ale já nevím, no tak se mi napadl, protože když půjde na G3, tak tam je někdy kůň F5 s tempem, ale nevím, jako fakt nevím, jo. Tady netušíme, jestli toto zrovna byl ten pravý ořechový tah do té pozice. A taková zajímavost, že ten střelec byl na C8 a teďka je tady na té diagonále, ale to je určitě dobře pro toho černého, ten střelec na F5 je dobrá figura. Tak já teda s tím střelcem uhnu. Možná jsem nemusel, jo, toto nebyl asi nutný tak, ale tak jako raději. A tam nevisí, ať ho nemůže nějak napadat a tak dále. On teda zahrál H4, OK. Tak, teď to koně určitě chci vyvinout, tak já ho dám asi na C7, byť jako na C6 po C5 by byl dobrý, ale mi se zatím moc nechce hrát to B5. Možná budu nucen. Tak, koně dáme na C7, tím kryju pěšce E6. A jako upřímně, já nevím, ten kuň tady stojí tak skvěle, ale stojí rozhodně lépe než na B8. No možná A5 půjdu, nevím teďka přesně, můžu i velkou rošádu někdy udělat určitě. Tak on jako plánuje nějaký takový postup, může být, může být. B5, CB3, C5, to by asi sebral A5. Já nevím, jako tady je to takové trošku dilema. Jako C5 si provést, ale není to vůbec jednoduché. Nevím, jestli mám být. Já teda půjdu, ale nevím, nevím. Jo, tady fakt nevím. Zahrál jsem teda A5, ale úplně řečeno nevím. G4, dobře, B5. Už jsem to zahrál. Tak a teď toho koně zkusíme přesunout na C4. Možná jsem měl zahrát A4, zase já to nedokážu tady moc posoudit. Co mi to udělá, nevím, jo, jako tak trošku mi tu pozici oslabí, ale něco za něco. Tak G5, to mi nevadí, to já namůžu i se E4 nějaký, můžu i se F5, můžu to vzít samozřejmě, že to se všechno uvidí. Tak, teďka A4, ale zase, ale já to zahraju, já to taková jako intuice, nevím, jo, jestli to je jako úplně OK. Tak, dáme koně na C4, určitě, tak on zahrál G5, střelce můžu dát na C2, můžu to i teoreticky nechat stát. A můžu zahrát C5, no tady baborať, to je otázka, já nevím teda upřímně. Já teda zahraju, no on to vezme, dáma F6 má teoreticky. HG5, kuň G5, srdcedová nějaké dáma, i do mě budu nahánět toho střelce. Jako trošku nepříjemné to je pravda. Trochu nepříjemné to je, ale tak nemyslím to, že stojíme jako nějak špatně. To asi snad ne, když kdo ví. Co mi vadí, to dáma F6 potom. A co kdybych udělal velkou rošádu, proč ne? Tak ok, já si to otevře a tak já tak ten král taky tady není nějaký, jako Bůh ví, jak skvělý, tak to jo, tak a když půjde dáma F6, no tak půjdu věž G8 a jako ok, tak se nám to tady prostě otevře ta pozice. Tak on hrozí teďka G6, jo, to je jasná hrozba. Střelec D3 si myslím, že je move, jo, to je tak, který tady, jako proč ne.
Proč ho neudělat? Vidíte, že ten třelec trošku bouje tady o tu diagonálu. No a nějak prostě potom otevřít, jo, on mě furt napadá, dobře, já ještě ať dáma E2, jako, OK, já nechci remízu, pozor, to nechci, jestli on půjde dáma G4 znovu, no jasně, on je zase tam. Tak ne, remízu nechceme, ale no, jak se tomu mám vyhnout, tak jedně, že půjdu tak. OK. Jo, takhle on ustoupil, já jsem si to automaticky připravil na... Dobrá, já půjdu střelec, jako ty figury to taky nejsou jako špatné, docela omezují tu jeho pozici. A chci to tady tahem C5, určitě C5, pozor, on zahrál tak, tak to... No, no to jsem měl hrát F6 raději, no, s tím útokem, no to nebyl, no to může kuň F4, to jsem asi trošku přepísk té rychlosti, no stalo se. Braní mi nevadí, to vezmu střelcem a pak prosadím E5, já měl zahrát, no jasně, on to zahrál dobře. Jo sakra, on má kuň bere E6 a to jsem udělal hrubku teďka. On má kuň bere E6, sakra. Neviděl to, jo, naštěstí to neviděl tak rychle. Jo, mohl kuň, protože po dáma bere E6 bylo SF5, jo, to tam prostě bylo, tak já půjdu C5. Tak, a věž C8, tak rychle, jasně. Co? To je pozice, dobře, já půjdu tak. Jako motiv, jo, že to může být motiv, tak zkusme, je to jenom bububu nějakého, možná může i vzít. Dobře, toto raději seberu už. A to furt nemusím hlídat. Dobrá, půjdu zpátky. Jo, jako upřímně asi to nehraju teďka dobře, ale to je jedno, jo, no teďka taky už bude záležet na rychlosti. On chce držet to pole D4, to je jasné, toto pole chce držet. Střelec tam. No vzít to. Proč ne? Na toho se zkusím a ještě i tady jsem mohl. To je taky možnost. No a on to zahrá takhle, jo. Počkat, tak teďka dobře, zkusíme takhle. Jasně. A pozor, to asi neudělal úplně nejlíp. Tak, šach, jasně, teďka půjdu tak. A jo, on chce koně dát na C3, dobře. Jasně. Chci ho za toho vzít. Můžu obětovat kvalitu, pozor. Můžu obětovat kvalitu. Jo, on chce čekat, jasně. Dobře, zkusíme obětovat kvalitu. Ale já jsem idiot, tady mám vy toho pěšce, sakra. Ale jako i tak, pozor, já půjdu B4, on nemá žádný přístup, jo, toto je, teď hrozím A3, takže on bude muset věžce jedna. Jako pozor, tady ono, no tak A3, kamaráde, já to už ti dám A2, jako ten pěšec, to tam bude, ten bude extrémně nepříjemný, no. Pojďme A2, jako možná se mohl hrát nějak jinak, no a počkat, toto je konec, ne? No není, on ještě půjde, jo, je to konec, já hned ukážu jak, tak, vyjde se tak, teďka půjdu tak. On musí pěkně věž A1, pojď, come on, baby, come on, no a, bo come on, jak se říká, lépe řečeno. No a konec. To byla, jako, ale jako nebyla to úplně, jak bych to řekl, no, není to partie, kterou bych se chlubil, to určitě ne, jo, to jsem nezahrál prostě nějak nic moc, ale tak vyhrál bojový duch, jo, protože jste viděli, že jsem několikrát odmítl a opakovat tahy. Co tu máme? PBA, ale to ne, jako toto nechci hrát až tak dlouhé tempo. 11 plus 0 bylo zajímavé, 3 plus 2 hodnocená, pojďme ještě na 3 plus 2, OK, já myslím, nechci moc čekat dlouho. To 3 plus 2 je takové tempo, které je sice rychlé, ale je příjemné, že tam jsou ty 2 vteřiny za tah. Dobrá, pojďme toto ještě rošáda, je celkem jasná a teďka... Dobrá, já normálně hraju C4, budu hrát teda královskou indickou naopak. E4 v podstatě na cokoliv zahraju. Tak a teď jsem zvědav, jak to půjde. Chci to asi vzít, zahrát kuň C4, věž E1, A4 a tak dále. No tak dobře, to dám H3, to když se bere, budu rád, protože mi dává dvojici střelců. A no jasně, tam ustoupil, zvláštní ústup. Trošku provokuje, jak bych toho...
Nevím, ale chci hrát takový trošku. No dobrá, já půjdu věž E1, nevím, jo, tady malo jsem to hned možná přetáhl. A i braní je logické, nevím, teďka takový zvláštní, tak tím střelcem jít na D7, vlastně já chci dělat trošku bubu, že ten pešec může jít ku předu a vlastně já podporu. No, ale teď už to E5 půjdu. A musí blbě na E8. A teď zvolím ten plán jako v úvodovkách Bobbyho Fischera, a to je to H4, kuň H2, no pojďme. Pomežlina, jak já říkám, ten kuň na E8 stojí úplně imbecilně. Takhle, on zahrá toto. No tak dobře, půjdu se opět, dobře, OK. Ten tam stojí dobře, ten střelec. Tak, teďka půjdu, počkat, jo, on visí teďka, bacha, on visí tu. OK. A C3, ne, pozor, o jedno, C3, D4, je tam motiv pokrytého pešce. Tak a tím on si oslabuje pole E5 a pešce E6, jo, což je samozřejmě fajn. Dobrá, teďka nám jde o pole E5. Dobře, já půjdu teda safo 4, jo, toto je pole, které je pro bílého klíčové. Tak, půjdu C3, tím si kryju B2 a dámou a beru si pole D4 pod kontrolou. On půjde tak, to jsem počítal, respektive očekával. Dobře, to dámou raději uhnu tady z toho, aby tam nebyly nějaké nepříjemnosti. Se H6 může být motiv, pozor, to může být. Tak, E5 a... E5 potenciálně není úplně příjemný tah. To zahrál silně, to je z G4. To zahrál silně, já navíc H6 nemůžu. To mi trošku dostalo teďka. Dobře, tak já půjdu kuň G5. To je trošku znouzecnost, protože na E5 je SD5. Ale taky je pravda, že ten kuň tady stojí aktivně. On ho tam prostě otravuje docela hodně. Já si zabraním tahu E5. Samozřejmě na E5 bych dobral na D5 šachem, což asi teda pro něho je špatně. Proto jsem zahrál ten tah. To by je pěkný tah od něho. Možná já tady hned mám zahrát jedet E5. Je to možné, jo? Je to dost pravděpodobné, že tady mám hned zahrát jedet E5 v této pozici a mám jako velmi příjemnou výhodu. Tady potom jedet G4, jedet G5, taky bych si troufl říct, že stojím dobře, ale no, toto zahrál. Wow, hraje zajímavě. To hraje zajímavě. Střelec bere E5, se mi tak úplně nechce. Dobře, já půjdu sem, jezdcem. Na kuň bere H2, král bere H2. On tam dostane druhého, ale to by nemělo snad tolik vadit. Dobře. Možná půjde se co 6, aby mohl E5. No vlastně ne, tomu visí ten pěšec. Aha, no a teďka pozor. Tento jezdec, já chci zahrát se E5 a dobrá, takže já půjdu, toto je ugly move, jo, to je škaredý tah. Počkat, on nemá C4, nemá. To je škaredý tah, pozor, to tady bych rád důraznil, ale jo, počkat, už ještě E5 jsem nepočítal, no. Už tak, výborně, ale toto jsem chtěl dosáhnout, toto, přesně teďka, co vidíte. Vyměnit a teď už ho budu tlačit po těch černých polích, jo, teďka už je to v těch správných strategických kolejích. Já jsem se dlouho nemohl do těch strategických kolejí dostat, ale teď už jsem tam. Jako pozor, já neříkám, že stojím na výhru, ale jako chápete, já už jsem mu to vyhnal a už budu ho tyranizovat. Tak toto vyměním, jasně ne jako s nějakou úplnou radostí obrovskou, ale toto je přesně to, co já chci. Jo, půjdu tak. Potom a budu ho tlačit za E6, pomalinku v klidu, no tak, do pasivitky, ale kuž. Teďka tu je motiv střelec bere D5, jo, protože na E7 visí, tak mu to seberu. Toto je přesně, co jsem chtěl. Toto už jsme doma. Toto je ta pozice, která už je pro mě, já nevím, jak bych to řekl, no malá násoblka, asi ne, ale chápete, jo, je to pohoda. No, nevím, jestli mám rád na E6, jestli mám být tak nenasytný. Zase, no, nevím, jestli tam nebude viset. Moc se mi nechce počítat ta taktika. Ale OK, tak já jako to z principu seberu, protože nevidím problém. A hlavně já mám F5 ještě potom, jo, ten král se otevře a vidíte sami, že ten král na G7 nemá žádného obránce, ty věže prostě nějak toho krále nebrání a F5 je fatální hrozba, třeba kdyby šel, tak dobrá F5 půjdu asi stejně, jasně. Proč ne? Jo, takhle já už chápu, on tady ještě zkouší takové habaďury, jo, jakože na věž E6, věž G6, dáma G3. Kamaráde, a teďka pozor, teďka ti tady prdnu dáma G5, určitě. Hrozí F6. Možná jsem mohl
to zahrá trošku jinak, ale to dáma G5 vypadá jako velice silně, hrozí dáma bere G6. Tady vidíte, že asi konec, ale v klovou dolů před soupeřem, protože dlouho to hrál jako velice jako vynalézavě a viděli jste sami, že jsem měl velký problém se dostat do té své pozice, ale jak jsem se do ní dostal, tak už to šlo potom samo, no. Mně se strašně dobře hraje proti někomu, kdo se zbytečně oslabí a hlavně nemá za to žádnou kompenzaci. Tak, dobrá, soupeř zahrál král H8, no to je move. Dobře, tak já budu dáma F6, že? Možná byly lepší tahy, nevím, ale tak proč ne? To nevypadá vůbec špatně. Tak a teďka pojďme trošku počítat. Střelec bere D7, věž E5, dáma D7, vypadá jako velmi lákavě. A pak F bere G6, no proč ne, jo, já toho budu, možná tam bylo něco lepšího. Ale toto nevypadá vůbec špatně. Protože tady vidíte, ta věžka je ve vazbě, musí hlídat mat na E8. A já hrozím ještě věž bere H5, nějaké takové hrozby. Dobrá, věž bere H5, počkat, není to nějaké, chvilku budu přemýšlet. Tady je totiž nezakončení, jasně, tady je dáma F8. No, něco mi nějaký šestý smysl řekl, že jako stop, jako že by to mohlo být něco ještě lépe. Ne, sedmý smysl určitě ne, jako šestý smysl. Tak, dobrá, počkat, ne, pucle, to jsem nechtěl, to jsem to... Tak a tady se podíváme, 5 plus 3 jen tak, super, to dáme poslední partii, to je výborné tempo, 5 plus 3, takové řekl bych téměř ideální. Tak já budu teda jezdit F3, já tady furt hraju G3, tak zkusím něco jiného, zkusím třeba D4. Budu hrát D4 a budu hrát C4. Dobře, budeme hrát teda takovou variantu. Jsem vědavý, jestli budu hrát Grimfelda, nehraje králku, dobře, ale už já postavím klasickou králku. A půjdu střelec E2, teď jsem zvědav, jestli půjde E5, jestli ano, tak já půjdu D5, to je můj oblíbený Petrosian, jsem hrál spoustu partí na to. Tak, tady je H6 nejsilnější, tak, výborně. Může G5, může kuň BD7, kuň A6, taky může, jasně, to hrajeme, pardon, hlavní variantu. Dáma E8, já půjdu B3. A3, B4, teď to je trošku krkolomně, že kdybych šel hned A3, tak je tam A4, kdyby ten P6 byl na B2, já půjdu A3, tak on mě tam může pak někdy blokovat. Tak proto já hraju B3, A3, B4 myšlenka, tak rošádu, myslím si, že rošáda je v pořádku určitě. Tady je kuň H7, tak stalo se, jo, on to hraje podle teorie, no, to hraje podle teorie. Tak, teď bude buď H5 nebo F5. Pozor, po H5 hrozí G5 a H4 chytit. Jo, tady bacha, tady hrozí G5 a po G3 H4 chytit figuru. Tak, teď se tady hraje s H6. Jako zatím to hraje ten můj soupeř přesně podle teorie. To je docela čumím, jo. To jako nebývá úplně zvykem. Ne, že by měl tak nízký rating, ale přece jenom. Jo, to docela hledím, že otáhává tolik tahů podle teorie. Pozor, tady teďka motiv dáma G5 jako se H3 a po GH3 dáma G5 šach a vysí kůň na D2. Tak já proto půjdu král H1. Ne, to jako čumím, jo, to opravdu čumím, že by mi někdo otáhal prostě tak hlubokou teorii, ale může být, no, jako proč ne, že jo. Jenom u toho hráče s LN 2200 se to vydá málo kdy, aby to někdo hrál tak skvěle, teoreticky. Na co má hrát teďka? No může H4, může S5, může dáma G5, má spoustu tahu. Tak on zahrál H4, proč ne? H3, jestli mi vadí, asi ne, tak dobře, já půjdu, abych zahrál B4, tak půjdu věž B1. Myšlenkou ku předu postupu. Na H3 prostě půjdu G3. OK, tak... Neříkám, že stojím nějak skvěle v té pozici, to asi ne, ale tak prostě hraje se. Tak, střelec F4. No, to je plán, ale fakt to hraje extrémně dobře tady ten borec. Tady je takový plán. A já fakt čumím, že to prostě hraje...
Hraje to prostě velice dobře, hraje to prostě úplně přesně tady ten borec. Takhle obětuje figura na G3. A já už si ani nepamatuju, už ani nevím, co mám jako proti tomu dělat. B4, dobře, no, tak já se budu tvářit, jako by, že tam nic není, jako že tam samozřejmě něco je. To je jasné, ale OK, tak já půjdu B4. Nejmáme, no. Zatím to teda můj super hraje jako excelentně. Dáma G5, tím pádem mě visí kůň na D2. Můžu si ho pokrýt tahem z E1, což je docela pasivní. Ale zase, když půjdu na B3, tak bude viset pěšec na, takhle, jo, tak bude viset pěšec na B4. Když půjdu věž B2, tak to může dobrat koněm. Dobře, tak já půjdu se jedna, no, jako nedělám ten tah radostí, ale tak prostě o pěšce přijít nechci, no. Ano, to je nevýhoda taky to, že on může střelet E3 a střelec ještě toho střelce postavit na tuto diagonálu. A zase pravda je, že se E1 je nevýhoda, že já nepodporuji C5 postup. To mi došlo vlastně až teďka, no. Tyva, ten mě zvláštní, jak mě přehrává tady ten borec. Dobrá, já půjdu C5, já už zavřu oči, prostě půjdu C5, ať už je to dobře či špatně. Něco musím dělat, jo, nebo on půjde kůň sem a po hábere G3, hábere G3 mi dá mat prostě po hásloupci. Jako ten můj soupeř zatím to hraje prostě jak stroj, no. Kůň H5, vědě se, vůbec se tady nepáhne s ničím. Dobrá, tak já jsem zvědav, já zkusím udělat teda trošku bubu, to je ideál, že po braní je tam B5. Ale nevím, jako upřímně řečeno, tak o tahu mám prostě tendenci přemýšlet nad tím, jestli hraju s lidskou bytostí teďka, nebo jako takhle určitě hraju s lidskou bytostí, ale jestli používá nebo ne stroj. No asi dá jde z G3, no. Jde, no vidíte to, jo, tento hra je prostě... Já ho... Počkej, tam ještě se E3, se ani se nedívá, ten idiot. Ne, to je nepříjemné, já mám obavu, že fakt ne, jako tento hra je prostě po kuň G3, já to vzít nemůžu prostě, protože po HG3 mi dá mat. A po SG3, HG3, H3, SH3 a taky mi tam zabije prostě úplně. Král G1 je samozřejmě špatně, ale... Ale já mám takovou obavu, že nehraju prostě s člověkem toto. Jo, tady vlastně může vzít ještě visí tu, nevím, přijde mi to, chválně se podíváme, mě to zajímá, ale tady toho borce si asi velmi rychle zblokuju, já si to ještě zkontroluju potom. Ale hraje tah stejně úplně, nehraje to rychle, jo, hraje všechno tak jako by stejně. Jako to mě mrzí, na Českomu tam ti podvodníci těch je tam hodně a na Líčesu jsem zatím narazil, jo, úplně minimálně. Co mám dělat teďka, no. Ještě mě vící věž. Nevím, to je úplně špatně po CD7. Víte co, já to, nebo... Je to ještě nějaká šance... HG3 je HG3. No, zase vidíte, jo, jako HG3 tu je jasný jediný tak, ale úplně jasný, jo, tady do toho čumí. Nevím. Jo, jako to je absolutně jediný tak, však co já hrozím vzít, no jasně, no já hrozím teďka zase, jo, má jako jediný tak je to vzít. No takhle, jako možná to není teďka jako úplně jediný tak, ale je naprosto nejlepší, možná může i na C3 vzít, že ten můj střelec je tak blbě postavený, že nikam nemůže, ale vezme tu a má figuru víc.
Já to balím a já se jenom podívám, dáme analýzu. Já mám opravdu dojem, že to mě prostě sejmul stroj. Jste viděli, já jsem si ani nezahrál v té partii, prostě jo, s borcem, který má o 400 menší elo, jsem si vůbec nezahrál. No jasně, kuň F6, kuň H5, jasně, stroj. Kuň G3. No, dívejte se, jednoduše řečeno, já to nebudu hlásit, mě to je celkem fuk, ale tady s tím borcem už rád jako opravdu nechci, tak já si ho zblokuju jenom pro sebe, fakt jako nemám z toho vůbec dobrý pocit, tak já tady hraju pro Nodos a ne proto, abych jsem tady hrál s někým, kdo mě prostě úplně zlikviduje, tak jak mě likviduje stroj, samozřejmě může poradit kde kdo, ale doufám, že mi rozumíte. Tak no a dám teda poslední partii. Dobrá, dáme třeba Sicilku teďka, půjdu C5. B3, co se na to má dělat? To mě docela dostal teďka. Dobře, no. Tak já zatím půjdu neutrálně, no, jakože zatím nebudu stavět nic, půjdu kuň C6, jako myslím proti tomu střelci. Půjdu E6, no a tady je zajímavá metoda boje zahrát E5, jako by to stavit pak D6, E5 proti tomu střelci. Ale dobrá, já to zahraju z E6, on šel CB5, on by to hned bere, no to možná nemusel tak spěchat. Tak, teďka D5 zahrát. No, je to takové trošku, ale tak OK, ne, jo, tak super, tak teď už to blokuju, super, jo, teď už ho blokuju. Paráda. To měl spíše nějak vzít a nějak se snažit, ne, teď už je to super, jo, a půjdeme E5, střelec E6 a teď už jsme doma, jo, na F4, F6. Ano, ta pozice si myslím je pro mě úplně super, mám dvojici střelců, mám prostorovou převahu, paráda. Jestli to vezme, tak asi pěšcem. Tak, super. Plán je hrát na dámském křídle, určitě. Tady ten střelec mu stojí velice špatně. Na E7 dávám proto, že když ho někdy bude hrát G4, G5, tak aby to měl daleko těžší tady ten plán prosadit. A pro mě je důležité hrát na tom dámském křídle. Jako možná můžu hrát i někdy G6. Je pravda, že i možná, jasně, může být, ale já bych raději hrál B5 a prostě prosadil plán. Možná i hned věž B8 půjdu, OK, až, možná, no, ono to je asi jedno. Tak, on se to snaží blokovat, to samozřejmě já nechci blokovat, takže já chci zahrát teďka B5. Možná rošádu předtím může být, ono ten útok, ono prosadit G5 nebude prostě jednoduché, protože já tam dám 1, 2 a 3 případně. Tak já si myslím, že můžu zahrát B5 hned, jo, že nemusím s tou rošádou spěchat. Tak, výborně. Na věž A6 můžu dáma C8, kde napadnu tu věž a pokryju si toho jezdce. Tak, on zahrál střelec C1, vezít na C4 asi jo, proč ne? Ať tam můžu rychle se dostat, tak toto je jeho velká slabina, tak vy jdete v prvé řadě, já udělám. No, z toho rošádu, je pravda, že i král D7 můžu, král na D7 taky nebude stát úplně špatně. Tady mám trošku dilema teďka, ta rošáda půjde G4, H4, věž G1, G5. Víte co, já půjdu král D7, to je takový put sebezákový, ten král tu není špatný, jo, věž A7 nemůže. Plánuju věž A8, plánuji do koncovky a kdyby náhodou i zahrál to G4, G5 a dobrá, tak prostě tam nebude mít útok, že ten král bude na D7, jinak ti z vás dohrají Francii, tak víte, že se tam hraje v té Francii. Tak dobrá, já půjdu dáma C7, bych si spojil věže, no a můj plán je případně hrát o B sloupci, respektive i vyměnit ten pár věží, nebo prostě vyměnit ty figury, to bude určitě v pořádku. No, možná půjdu H6, možná nepůjdu o jedno, jo, o jedno, o dvě určitě ne. No ten bílý nevím, co má dělat, tak asi G4, H4, já nevím, co jiného, tak já půjdu věž A8. Tady vidíte, že ten jezdec na C6 je výborný, bere pole A7, pole B4 je taky důležitá věc. A ten pěšec na D3 je potenciálně velmi jeho velká slabina, protože to je základna pěšcového řetězce, vidíte sami. A já mám základnu tu. No, tak, on už jde G4, OK. Tak, já půjdu tak.
Jo, takhle, už může G5, se možná měl H6 nejdřív. Zapomněl, že už tu dámu nemám na D, ale ne, nevadí, nevadí. Jo, toto je taková, tak já dám H6, tak dám H6, ale dám jako H4, protože po G5, HG5, HG5, jo, ten H-sloupec můžu potom mít. Tak, doberu na sem, jasně, půjdu dáma B7. Proč si dáma B3? A jestli bude G5, můžu i zahrát střelec H5, ten střelec tady bude stát nepříjemně. Chci dáma B3, chci do koncovky, ta koncovka bude určitě jasně lepší pro toho černého díky právě té slabině na D3. A vidíte, že král na D7 se cítí relativně komfortně, dobře, tak já půjdu dáma B3, tak nebudu moc špekulovat. Tak, on zahrál věž A2, v pohodě, to seberu, jasně, koncovečka je fajn. Tak, teďka on bude muset tím koněm dolů. A pro mě teďka je důležité ty figury začít převádět do hry. Kuň E1, nebo on je kuň C1, do, ne, jasně, kuň C1 taky může, dobře, tu věžku dáme teda dolů. Já držím ten B sloupec, on jako může jít na A sloupec, může být, ale tam se stejně nikam nedostane po nějakém střelec D8 a tak dále. A ta moje věže aktivní, ty střelce jestli vyměníme, asi jo, někdy, nemusím spěchat. A toho bělopolného střelce třeba dostat časem na A4, samozřejmě úplně nejlépe napadnout toho pěšce na D3. Jako není to pro něho příjemná koncovka, nemyslím si, že stojí na prohru, to ne, ale prostě stojí hůř, no. On možná přemýšlí, jestli má jako zahrát G5, anebo jestli třeba to má blokovat po tahu H5. Dobrá, on neudělal ani jedno, tak asi CD8. Dobrá, zahrál G5, OK, tak já to teda seberu. A určitě ten střelec, tady nestojí dobře, já ho dám tady na tuto diagonálu. Tady stojí pěkně ten střelec. Tady jede po palbou a ten střelec případně může jít třeba na pole D1, prostě otravovat ty bílé figury. Tak on zahrál G6. Pozor, tady se mi objevuje potenciálně problém, potenciálně. Tak střelec A5 nebo je zde B4 taky nevypadá špatně, protože ten A5, pardon, ten B5 by byl velice nepříjemný potom, no nevím teď. Oba ty tahy nevypadají špatně, já bych ještě nejraději přiblížil krále. Tak já zatím, jo počkej, já jsem zapomněl, má C6, sakra. Já si tu taktiku musím hlídat, ale já naštěstí teda mám po G7, SF7 i kuň E7, ale v principu si to musím na to dávat pozor. Jo, že má tak blízko toho pěšce, tak tam může být někdy takový motiv. Toho koně, kam převést toho koně? Nevím, někde prostě, ale jako se A5, kuň A5, víte co, já teda půjdu tak. Já toho krále dám někde tu, aby tou věžkou nikam nemohl prostě. Tak teďka vyměním toho střelce. Vyměníme ho. Protože on je prostě bere přístupová pole. Kuň D2 může, a tak to by nemělo vadit, to můžu tou věžkou někde ustoupit. Tak on zahrál kuň C2. V prvé řadě mám dobrat na F3, teďka asi ne, to ne. Tak já půjdu tak. Toto je slabina. Dobrá, dobrá na F3, on má kuň H5, kuň bere G7. Tak to, no, může potom posadit 4 kuň H2. No, je to takové jako takové bachrlaté, není to jasné, ten pěšec na G7 je potenciálně dost velká slabina. No dobře, já budu takhle. Na kuň H2 budu střelec D1. Ale je to takové, no, jako není to jasné, není to jasné, jo, ten pěšec na G7, ten pěšec, on může obětovat i kvalitu, třeba zahrát kuň H5, ten pěšec na G, jo, překročil čas, a to je trošku škoda teďka, já jsem ty vůbec nevšiml, kolik má času, jo, to je, protože, třeba zkusme analýzu, toto, on to dá pěkně tu partii, klobouk dolů a tady vidíte, no, dokonce třeba stroj dává nějaké malé plus, no, už teďka třeba i větší plus tomu bílému. Nevím, kde jsem to zahrál špatně, upřímně řečeno, vidíte, že tady třeba někde ta koncovka byla dobrá, ale
Jako potom G6. Tady bylo vlastně něco konkrétního, no, ale třeba tady, co ukazuje stroj, to SF3. Král bere F3, kuň B4 je těžké, to je takové, že jasně, mě je jasné, že ten pešet je nebezpečný, ale chápete, jo, nechávám si blbého střelce a prostě tady konkrétně po král E2 já dám nějaké CE7, on najednou mi tady dává figuru, jo, ani nevím proč, protože když půjde někde králem, tak já jdu B3, ale jako cítím to, že by tam něco mělo být, nebo že by to mělo být dobré, ale prostě nemám takovou šachovou sílu, že by to tady v té rychlosti na to přišel. No a tady vidíte, už se to tak nějak, jako stále byl ten motiv braní na F3, kuň B4, ale když jsem ho nevyužil, tak tady třeba ta partie nebo ta pozice najednou úplně nejasná. No, kuň sem a hraje se, takže takhle dneska, no, měl jsem to těžké dneska, upřímně řečeno, já jsem to těžké a typuju, že jsem hrál s jedným cheaterem, nebo mi to takhle přišlo, samozřejmě klidně můžete napsat svůj názor, mě to mimochodem, takhle, není mi to jedno, ale tak jako OK, jako nezblázním se z toho, no ale jako aby mě někdo takhle úplně suverénně sejmul, ještě takovou potřebou času, jako že hraje ty čatahy všechny stejně a ještě takovým způsobem, to je takové mimochodem velice čudné. Já vám děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.